Ve čtvrtek 5. května se konal v obou hlineckých mateřských školách zápis na rok 2022-2023. Zápisy se letos povinně týkaly dětí, které do 31. srpna 2022 dosáhly 5 let věku a zatím žádnou mateřskou školu nenavštěvují. Pro děti byl letošní zápis zážitkem, mohli si školku prohlédnout, podívat se do tříd a vyzkoušet si hračky, které třeba ještě doma nemají. Barevné a vyzdobené chodby a zajímavě řešené hrací koutky se líbily klukům i holčičkám. Děti dostaly drobné dárečky a během rozhovoru mezi paní ředitelkou nebo panem ředitelem s rodiči si mohli užít svůj první pobyt ve školce. Klidné a neformální zápisy do hlineckých školek umožňují novým dětem klidný nástup a snadnou adaptaci, holčičky i kluci se do školky těší. Už při zápisu mohl každý, kdo chtěl, zaspívat písničku nebo zarecitovat básničku, představit se nebo říci něco o sobě. Rodiče předložili vyplněnou žádost o přijetí dítěte k docházce do mateřské školy, jejíž součástí je i vyjádření dětského lékaře, dále rodný list dítěte a svůj doklad o trvalém bydlišti. K zápisu přišlo v řádném termínu celkem 150 dětí, z toho do mateřské školy Budovatelů 41 dětí a do mateřské školy Rubešova 109 dětí. Přejeme klukům i holčičkám, ať se jim ve školce líbí, ať jsou v ní spokojené a ať si v ní najdou spoustu kamarádů.